Ahoj, já vás vítám u dalších NVIDIA Minut. Dneska se podíváme na technologii, která se jmenuje Ansel, kterou jsme uvedli s naší novou generací Pascal Graphic. Je to taková věc, která vám umožní si uložit screenshot ze hry v podstatě v jiném formátu, než jenom standardním pohledu na tu obrazovku, tak jak jste to doteďka znali. Pokud někdo z vás sleduje třeba stránku Dead and Trails, kde se dělají takový ty umělecký screenshoty z her, tak podobným způsobem si dneska můžete udělat screenshot z her, který Ansel podporují. Pojďme se na ně podívat. Tak, Ansel podporuje jenom některé hry. Není to tak, že byste mohli si tu technologii použít úplně všude. Záleží na tom, jestli vývojáři to použijí v rámci té své hry, v rámci svého engineu a implementují vlastně API, který jim poskytneme. Každopádně, když se podíváte, tak tohle je standardní Mirror's Edge. To je dneska hra, která jako první Ansel podporuje. A pokud byste si chtěli udělat screenshot, tak v podstatě máte možnost jenom tu obrazovku, tak jak tady vidíte. No a k tomu, aby jsme my aktivovali tu technologii Ansel, tak je samozřejmě třeba některá z našich grafických karet už od nějaké 600 série nahoru, plus musíte mít samozřejmě poslední ovladače a nový GeForce Experience. No a stisknete vlastně Alt 2 a hned vidíte, že se obraz zastaví a jste si schopni, tady máme fade, trošku odskrumujeme, tak tady vidíte, že v podstatě máme teďka záběr na tu postavu úplně jiný, než vidíte v té hře vlastníma očima, což normálně samozřejmě není možný, ale je to právě díky tomu, že to je implementovaný do té hry a tady tak vidíte možnosti, které vám jako ten Ansel nabízí. Já tady zvolím, normálně každý by koukal na toho hlavního charaktera, já si tady udělám třeba zátiší s odpadkovými koši a rozhodnu si, že si to nastavím trošičku jinak, než oni používají, včetně nastavení vlastně barev, kontrastu a tak dále. Vidíte, že tady můžete nastavovat potom v tom custom modu cokoliv od vlastně jasu, od kontrastu. Jsme schopni si tady vignetaci změnit. Dokonce si můžete udělat takový ten sketch filter, to působí, jak kdyby to bylo nakreslený, vylepší si trošičku barvy. A co je zajímavé, třeba někoho může zajímat, tak je samozřejmě změnit i field of view. Znamená, ten úhel pohledu se dá zase nastavit do nějakých 140 stupňů až po 40, takže třeba v některých případech můžete mít takový skoro pocit, že máte rybí oko objektiv, no a můžete si i měnit vlastně rotaci toho obrazu. No a potom záleží, jak si to chcete uložit. Buď to si to uložíte jako standardní screenshot, to všechno děláte tady tím tlačítkem Snap, no a nebo si posunete potom možnosti, kterými se ten screenshot dá uložit. Máte tady od 360-kovýho stereo obrázku, je obyčejný 360-kový screen. No a pak si to třeba můžete prohlídnout na virtuální přilbě, pokud máte doma Oculus nebo HTC, nebo dokonce máme aplikaci na telefonu, kterou si nainstalujete, do které vlastně si nahrajete ten obrázek a můžete třeba na cardboardu nebo na Samsung Gear VR nebo na jakýmkoliv takové té telefonní VR přilbě si to prohlídnout tu fotku, jako byste byli v té hře. Jinak nemusíte používat naše filtry, můžete, nebo tady ten custom filter, ale můžete použít i před vytvořený filtry, který máte třeba černobílý, můžete si použít retro nastavení. Těch filtrů tady je několik a myslím si, že je to celkově velice zajímavá technologie. Tak, to byla technologie Ansel. Momentálně, jak už jsem zmínil, si to můžete vyzkoušet Mirror's Edge Catalyst, což je poslední Mirror's Edge hra. A těch her, které budou Ansel dostávat v budoucnosti, bude daleko víc. Samozřejmě bude to záležet na tom, kdy ty hry budou vycházet a jak to budou vývojáři implementovat. Každopádně třeba ve Witcheru je tahle věc skvělá, protože ten, kdo Witcher znal, hrál ho a Witcher má úžasnou grafiku, tak opravdu s Anselem se dají dělat neskutečné záběry a člověk si může s tím úplně neuvěřitelně pohrát. Což je z mé strany všechno a já se budu zase těšit na některé další NVIDIA minuty.